Teď sundáme kryty motorů. Jsou tam kvůli vlhkosti, kvůli tomu, aby se tam nezahnízdili ptáci, nebo aby tam nešel prach do těch motorů. V tuto chvíli tady máme zaparkovanou flotilu našich letadel Boeing 737 MAX, téměř rok a půl. Protože ztratili letovou způsobilost, musíme samozřejmě na nich provádět pravidelnou údržbu, která je jednak v souladu s nařízením výrobce a jednak tím ty letadla v podstatě udržujeme v provozu schopném stavu, to znamená v dobré kondici. Pak se sundávají kryty podvozků, ty jsou z podobného důvodu zakrytovaný, aby nevznikala koroze, nestárly ty pneumatiky. Pokud bychom nepostupovali podle nařízení výrobce a podle manuálu a nedodržovali ty servisní intervaly, tak bychom mohli ztratit oprávnění k údržbě tohoto typu letadla. Letadlo oživíme, připojíme baterky, dáme požární test, nahodíme pomocný energetický zdroj, to je IPUčko. Musíme čekat, až ten motor nahodí. Tady vidíme, že nám to nabídlo to IPUčko, ten pomocný zdroj, takže můžeme připnout generátory a vlastně teď to letadlo je oživeným. Vlastně plachta kvůli sluníčku, to člověk dělá normálně u auta, aby to měl pěkný. Můžeme zapnout hydraulické pumpy, které nám natlakují brzdy. Brzdíme. Dneska provádíme 7denní parkování Maxe, kdy projíždíme trasy reverzy, podle checklistu jedeme plný cycle, kontrolujeme křidílka, plnou funkci. Vidíme na signalizaci, jak se nám křidílka hýbají, šikovka, směrovku. Jedná se o kontrolu exteriéru, interiéru, podvozku letadla, řídících ploch, kontrola úniku provozních kapalin, kontrola avionických systémů, ať už se jedná o radiostanice, odpovídače a dalších systémů avioniky. Bude provedeno nahození motorů na volnoběžný režim, opět z důvodu kontroly funkčnosti a spolehlivosti motorů. Takže před motorem máme čisto, walk-around je udělaný, zavoláme si kluky na sluchátka, půjdeme do kokpitu nahodit motor. Příprava před nahozením je zamáčnutí střičů breakerů. Tam co? Haló, slyšíš mě? Já teď je slyším dobře. Já jdeme taky pětko. My si uděláme checklist a vozů se, jo? Jasný. Master caution reset. Landing gear handle down and free green. Fuel quantity. 8760 kg. Check. Hydraulic quantity. Vzhledem k tomu, že letadlo musíme nahodit, respektive mustit motory, tak tam musí být minimálně 3 mechanici, kteří tu údržbu provádí. Jsou to technici, kteří mají typové oprávnění na B737 MAX a zároveň mají platnou licenci. Oprávnění leteckého technika, ta údržba samozřejmě stojí peníze, stojí nás palivo. Ta motorová zkouška trvá zhruba 15 minut, takže odhadujeme kolem 250 kg. Parking brake set. Pre-start checklist completed. Engine start. Pojedeme sekvenci 2.1. Dobře, tak dvojka volná. Na zemi volno, tak pressure available.
Engine start switches to ground. Průběh nahození spočívá v tom, že odebíráme vzduch od pomocného zdroje přes vzduchový ventil, který je na motoru, pouštíme stlačený vzduch do motoru, tím dochází přes vzduchový starter k jeho roztáčení. Po dosažení požadovaných otáček pouštíme do motoru směs paliva a vzduchu, které se následně zapálí. A dále už je motor poháněn horkými plyny ze spalovací komory, které roztáčejí turbínu a ta samotná pohání motor. Cut out. Dvojkánto na idlu, můžeme jedna. Z pohledu technika letadel si myslím, že to je kvalitní letadlo, je to velký technologický krok kupředu. Z hlediska technologií pro údržbu je samozřejmě jednodušší než typ 737 minulé generace. Věříme, že se letadlo brzo dostane do vzduchu a začne dále létat. Tak já jsem přesvědčený o tom, že v momentě, kdy provedeme ty nezbytné modifikace, tak aby dostalo to letadlo zpět svoji certifikaci, tak bude jedno z nejbezpečnějších letadel.